poděkovat, že jste se tady dneska sešli v tak hojném počtu. Jsem moc ráda. Užili jste si to aspoň trochu? To je fajn. Takže můžeme se vrátit. Takže jsem chtěla vyjádřit dík i za kapelu. Taková malá, malá, malá představovačka. Kytarista Mirek Stoma! Poslední věc. Já doufám, že si to ještě užijeme naposledy. Myslím, že všichni dobře znáte. Ještě jednou vám moc děkujeme.